Byl nedávno ustaven spolek Umění všem, v jehož čelo byl postaven inženýr Bujman a s ním mnoho mladých a osvědčených kulturních pracovníků a umělců. Spolek zabývá se myšlenkou zřídit Českomoravské národní putovní divadlo. Není to myšlenka nová, neboť putovní divadla byla již dávno s úspěchem realizována v Říši a v Itálii. Dojde-li k uskutečnění putovního divadla, bude to další kladný přínos ke zblížení venkova s městem a k rozšíření našich kulturních statků mezi nejširší lidové vrstvy. Vážení posluchači, Český rozhlas stanice Praha společně s Brnem, Moravskou Ostravou a připojenými stanicemi francouzského státního rozhlasu v Paříži, jakož i státního rozhlasu norského v Oslo, vysílá dnes v pokračování cyklu pražského hudebního máje slavnostní koncert. Na jehož pořadu je cyklus symfonických básní od Bedřicha Smetany Má vlast. Hraje orchestr České filharmonie a Českého rozhlasu, řídí profesor Václav Talich. V roce 1939, když mi bylo 15 let, tak nebylo vůbec vidět nikde, že by byly nějaké jako zásahy toho druhu, že bychom se lekli, že bychom řekli, no nazdar, to bude vypadat tady ta kultura. On to šel velmi plíživým, takovým nenápadným způsobem. V roce 1942 už vlastně skoro všechno končí. V roce 1942 naposled vychází kritický měsíčník. V roce 1942 končí ten vynikající výtvarný časopis Umělecké besedy Život. Rok 1942 znamená už opravdu obrovský útlum té české kultury, pokud jde o její vystoupení na veřejnosti. Protektorátní kulturní politika, abych tak řekl, spočívala v tom zabavit co nejvíce českého diváka, pracujícího diváka, aby nám pracoval, aby nám nereptal, aby se nám nestaral o politiku, o nějaké hlubší významy a tak dále, ale aby se bavil. Mám tě hrozně rád. Mám tě strašně ráda. Největší vliv nepochybně měly filmy. Na to se hodně chodilo za války. To já si ještě pamatuju, jak často člověk zůstal stát před biografem, protože bylo vyprodáno. Návštěvy kin byly obrovský. A takže tam zejména můžeme mluvit o ovlivňování té společnosti. Nadvládu nad filmovým průmyslem nacisté realizovali prostřednictvím Českomoravského filmového ústředí, které bylo zcela pod kontrolou kulturního oddělení úřadu říšského protektora. Bez jeho souhlasu se nesměl točit ani promítat žádný film. Mezi lety 1939 až 1942 se Němcům pod nátlakem podařilo koupit všechny české filmové ateliéry a postupně je zařadit do kinematografie Třetí říše. Ze společnosti AB Miloše Havla vznikla produkční firma Prague Film, která pak vyráběla především německé filmy. Josef Goebbels poměrně asi velmi přesně odhadl, že ta explicitní propaganda na poli hraného filmu není dostatečně účinná, že je dobré ji samozřejmě aplikovat na poli týdeníků a takzvaných dodatků, to znamená dokumentárních filmů, které byly jak v protektorátu, tak v Třetí říši povinnou součástí filmového představení. Cena, která se zaplatila za lístek, tak ta byla naprosto nezávazná. Tam se spalo v těch biografiích kolikrát. Se tam šli ořát z ulice za 2 koruny, že jo, koupili si lístek. No to byla úplně jiná atmosféra. Víte, on byl strach.
A ten strach byl pořád větší a větší. Lidi vzali všechny, jak kašlali, šoupali nohama, ale mě to brzy přešlo, protože potom byla taková výstraha i v týdeníkách, aby se obecenstvo zdrželo všech hlasitých projevů a už se lidi pak trochu začínali bát. Čeští filmaři se zpočátku snažili točit filmy s národnostní tématikou. To byl Český muzikant, Muzikantská Liduška a snímek Babička s Terezií Brzkovou a Natašou Tánskou v hlavních rolích. Později se začaly točit komedie. Jeden z tehdejších nejúspěšnějších režisérů byl Martin Fritsch. Jeho filmy Hotel Modrá hvězda, Roztomilý člověk a nebo Kristián s Oldřichem Novým a Natašou Golovou plnili kina do posledního místa. Byly to, myslím, velice pěkné komedie, ale je třeba si přitom uvědomit toto. Goebbels vlastně vytvářel poetiku toho filmového umění a on si představoval, že ten film bude předstírat, že není válka, že žijeme v úplně normální situaci, že se nezatýká, že se nepopravuje, že se potraviny neodebírají na lístky a tak dále a tak dále. Zkrátka a dobře, ty filmy měly vyvolávat dojem, že jsme v normální civilizované situaci. Takže vlastně oni vyhověli, ti filmaři, tomu nároku, tomu říšskému nároku. Bohužel. Český film Podskalák, dvojjazyčný už. Tady je zajímavý film Ženy u benzínu, kde taky hrála Anna Letenská a ještě dnes žijící Zita Kabátová. Minulost Jany Kosinové se Svatoplkem Benešem a Vlastou Matulovou. No, vedle máme plakát na, nebo takzvanou nudli, že na umlčené rty, který je zajímavý tím, že na obrázku tam má vlastně Anna Letenská trnovou korunu a je to film, který běžel v kinech ještě v roce 1944. Přitom Anna Letenská byla zastřelena ranou do cíla 24. října 1942. Někdy v dubnu 42, tak bylo nařízeno, že se musí povinně promítat řada filmů takzvaně politické hodnoty. To byl film třeba příklad Žitřís, byl to film Bismarck, byl to film Rembrandt, byl to film Andreas Hofer, byl to film Velký král o Fridrichu Velikém, historický. Takže na to i na to lidi chodili. Nevím, já jsem sám osobně na několik takových představeních byl, tak to vím, že jako normálně se na to dívali. Film Fajta Harlana, Zlaté město, však čeští diváci neviděli. I když byl natáčen v Praze, nebyl zde veřejně promítán. Němci si totiž byli velmi dobře vědomi, že jeho protičeské zaměření by vzbudilo veřejnou nevoli. Do kin se nedostal ani dokument Miloše Cetla Kolesa dějin, který byl dokončen až na jaře 1945, těsně před koncem války. Vojáci říše, účastní se jako diváci koncertu protektorátního vládního vojska. A víc než účastní, umožňují svou pouhou přítomností tyto projevy a tento rozkvět české kultury uprostřed válčícího světa. Německý voják chrání skutečně Čechy a Moravu. Prostá většina jakési kolaborace tedy se odehrávala především v zpravodajském filmu, protože týdeník Aktualita byl v té době kontrolován Němci a samozřejmě naprosto odpovídal tomu, co si ta německá propaganda představovala, že by se natáčet mělo ve zpravodajství. A dále do značné míry krátkometrážní tvorba, dokumenty. Příklady kolaborantských filmů, řekněme, v protektorátní kinematografii,
Mluví se o případu filmu Jan Cimbura, kde byla tedy na, dodatečně na základě nějakého vynucení úřadu říšského protektora dotočena jedna antisemická scéna. Kdo je to? Tenhle ten film je hodně problematický tím, že zapracoval také jedno další téma, a to velice antisemický příběh o jedné židovské krčmě, která ty sedláky odírala, pak se ženy vzbouřily a tu krčmu zapálily a toho židovského krčmáře vyhnali. Tam je na tom filmu velmi smutné to, že ukazuje, že ten pogrom vlastně nastolil v té vesnici pořádek. No a velice smutný je závěr tohohle příběhu, kdy ten židovský krčmář s pytlem na zádech odchází do dálky, tak jako v té době odcházeli do transportu Židé. Ve filharmonii se ten repertoár pořád kombinoval, jenom aby tam cenzor nenašel možnost to něco zarazit. Kubrick to dělal velmi obratně a diplomaticky, že to prošlo, jak se říká, ta dramaturgie, ale spíš se hrála klasická literatura než jako nějaká západní, protože vlastně co přišlo ze západu bylo špatně. Buď to byla židovská literatura nebo soudoba, a oni to nerozeznávali, prostě to bylo západní, čili špatný. Že? Takže se hrála většinou česká literatura, většinou. Lehká hudba byla velmi, velmi skrovná, byla tak nějak Karen Ostrá na Příkopech hrála tam, a takový byly to a tam kapely, ale vždycky se to nějak kamuflovalo něčím. Jo, oni měli folklor na sobě, taková karenostra, měli nějaký domažický šaty nebo něco. Ale vzpomínám na to jako rád, pak se to bohužel v roce 43, myslím, že už to nebylo. Ta svoboda toho jazzu a toho. Nevím, to se pak nějak ztrácelo. No, taky hlavně po tom Heinrichovi, po tom 42. roce. To už jako bylo přísný. Dnes byla v Praze zahájena výstava Sovětský ráj proslovem K.H. Franka. Byla to řeč pro lidi, kteří nemají paměť. Víme, že to byl pan Göring, jenž tvrdil, že Němcům není nic do toho, jaké řády existují v Rusku. Výstava ukazuje nekonečnou bídu v ráji dělníků a sedláků a smrtelné nebezpečí, proti kterému vstoupila Evropa do boje pod vedením říše. Návštěvnost výstavy byla v skutku masová. Například pro školáky a učně byla účast povinná. Z výpovědí svědků dnes víme, že v březnu 1942 ji navštívili i Josef Gabčík s Janem Kubišem. Ti zde z povinnosti určitě nebyli. Hybernský klášter proti obecnímu domu se upravuje. Dnes se upravují vnitřky paláce proto, aby vznikly reprezentační síně pro výstavy českého výtvarného umění. Přestavba nového stánku výtvarného umění bude v dohledné době ukončena. Když se díváte na ty díla, které byly tehdy za té války vystavovány, tak jsou to díla, které vlastně opravdu ztratily tu jásavou barevnost a tou veselost. A jsou to vlastně jako díla, které tuhle tu ponurou dobu pod chvíli války toho protektorátu prostě si nesou. Ty barevné škále, jo, v těch humanistických tématech, které se vracejí k milosrdnému Samaritánovi, k Jobovi, k Donu Kichotovi, jo, takovýmhle symbolickým tématům, který
byli vnitřně, jo, nějakou posilou toho, že vlastně všechno se vytrpí a jednou bude líp. Nebyl na tu činnost uměleckou a zejména na to, jestli vystupovat na veřejnosti nebo ne, nebyl jednotný názor. Surrealisti pod vlivem Karla Taiga, ti docela programově sestoupili do ilegality, se dá říct, a žádné pokusy o zveřejňování svých prací nečinili. Naproti tomu skupina 42 Jindřicha Chalupeckého, ta usilovala alespoň o prezentaci výtvarného umění a učinila v tom směru dva pokusy. První ten neuspěl, to se konala výstava na chodbách gymnázia v Nový Pace a to gestapo hned zakázalo, ale druhá výstava utopičů, a ta se konala, myslím, až v roce 44, utopičů dole, ta dokonce vydržela asi 19 nebo 20 dní. Můj tatínek na tu válku vzpomínal dokonce s takovou nostalgií, jako období, kdy si to užili. Každý večer prostě v nějakém ateliéru byla vždycky slezina, učili se anglicky, překládali anglickou poezii. No a potom táhli tou zatemněnou Prahou před nálety s těmi jenom drobnými blikajícími zelenými světilky, jak je skvěle zachytil František Hudeček ve svých nočních chodcích. Dina říkal, že vlastně v podstatě hlavním omezením bylo to, že jejich vlastně večerní diskuze byly velmi omezeny z hlediska kvality a standardu občerstvení, takže museli hledat a zkoušet různé nahrášky kvalitního pití, nebo to schánět někde na Moravě nebo někde jinde. Tatín říkal, že to byla doba, kdy byl vyválený v ateliérech a že být vyválený v ateliérech, to je ta nejlepší kvalifikace pro historika umění. Česká výtvarná scéna však za protektorátu přišla o několik výrazných osobností. V Dachau zahynul grafik Vojtěch Preissig a v Bergen-Belsenu Josef Čapek. Historik umění a teoretik skupiny 7 v říjnu Pavel Kropáček byl za účast v odbojovém hnutí umučen v Osvětimi. Po celou válku nacisté věznili Emila Filu. Jiní měli to štěstí, že jejich odbojová činnost nebyla odhalena. Například František Jiroudek, v jehož ateliéru byla ukryta tiskárna ilegálního rudého práva. Byla celá řada umělců, kteří ne svým vyčíněním byli protektorátními orgány vyznamenány tou svatou Václavskou orlicí. A teď jako oni skutečně měli asi velký lidský problém, jestli to vzít nebo nevzít a riskovat, že když prostě to nevemou, takže se dostanou zase do nějaký problematický situace, proskribovaný, včetně jejich rodin. Takže se to tak jako kompenzovalo, je známý příklad sochaře Jana Laudy, který na jedné straně dostal tu orlici a na druhé straně ještě za války začal modelovat Leninův portrét. Takže se to tak jako balancovalo, jak se to v Čechách balancuje. Těsně před slavnostní premiérou přišel na jeviště mezi umělce ministr Moravec. Podle tradice ještě požehnání Jeníkovi a prodaná nevěsta v novém uměleckém pojetí, štípeném taktovkou Tarichovou, půjde do dalších stovek repris svojí vítěznou cestou. Tarich byl pozvaný na hrad. Jo. Tak co měl dělat? Vymluvit se nebo ne? To nebyla žádná legrace. No tak tam jel, okamžitě se to hlásilo z Moskvy a tohle. Václavíčku, kolaboruješ. Už to dostal, že kolaboruje s Němcem. To ředitel Národního divadla není kulisák, nebo který může říct, mě na to vykašlo.
já nemám jako na to náladu, nebo já s Němcama nemluvím, nebo to nejde. A každý, kdo měl tuto funkci, měl tento problém. Jako, ano, ne, třeba se to říkalo o Mandlovi, že tam byla Bárová, tak to byly jako ty populární řeči. Tak. Pro každého herce, kdo skutečně chtěl něco udělat, bylo to divadlo takovým základem jeho života, že byl schopný i kolaborovat. Ona to nebyla kolaborace v pravým slova smyslu, ale byla to taková nucená existenční záležitost. Žádnou tu svoji bývalou kolegyni, ať už to byla třeba Mandlová, že jo, nebo Bárová, já je neodsuzuju, protože to byly holky, které hrozně lpěly na té kariéře. A já jsem se Bohu dík z toho dostala tím, že jsem se vdala, měla jsem rodinu a vykašlala jsem se pokud definitivně na film. Za té nacistické okupace český divák přímo hltavě vyhledával tedy divadelní představení. To, že se hrálo česky, už samo o sobě znamenalo ta oslava češtiny, taková Manon Lesko, divadle E. Buriana, to byl hit obrovský a hlavním hrdinou nebyla Manon, ale čeština. Já jsem chodil za protektorátu do Národního divadla rád, tam si odehrávali třeba Vítězslav Novák, tam měl premiéru Dědova odkazu, ano. Takový, byli tam jako český repertoár, se tam dával hodně, to jako, to já jsem rád, na hoře pak vstup nebylo korunu 10 nebo kolik, na Slepecký Jalovice nahoru. Tak jsme jako studenti chodili do Národního divadla. Dá se říci, že ve svém celku, jak v té experimentální oblasti, tak v té, dejme tomu, divácky přístupné oblasti toho lidového divadla, české divadlo hrálo v podstatě rezistentní roli za okupace. V jednom jediném případě se české divadlo zachovalo odporným způsobem, a sice kolaborantsky, kdy se hrála na Poříčí, v divadle na Poříčí, které po odvlečení Emila Buriana do koncentráku, jak si hrálo dál, jako městské divadlo, divadlo na Poříčí, kdy se uvedla hra Hitlerova favorita, dramatika Möllera, který napsal hru, která se jmenuje Rothschild vítězí u Waterloo, a to byla skutečně protižidovská, rasistická hra. Paradoxně se toho zúčastnila celá řada po válce jaksi velmi aktivních umělců vytvářejících revoluční socialistické divadlo, například režisér František Salzer, překladatel Jaroslav Pokorný, scénograf Miroslav Kouřil a hlavní roli toho Rothschilda, titulní roli, k velkému nadšení fašistických plátků, jako byla Vlajka nebo Arijský boj, hrál Zdeněk Podlipný, což byl velký soudruh po válce, který také sebral Vlastovi Buriánovi divadlo a založil tam divadlo kolektivní tvorby. Po válce byla řada českých umělců obviněna z kolaborace. Některým, například herci Zdeňku Štěpánkovi, bylo jejich chování odpuštěno. Jiní, jako spisovatel Jakub Deml či dirigent Václav Talich, se museli ze své činnosti zodpovídat, anebo skončili před soudem. Nejhůře dopadli ti, na něž dosáhla lidová spravedlnost. Režisér oblíbené komedie Přednosta Stanice Jan Sviták byl v květnu 1945 zlinčován. Scénáristu filmu Dívka v modrém Felixe Achila de la Camaru zase sfanatizovaný dav upálil. Někteří spolupracovali, ale někteří, jako byl třeba Emanuel Moravec, to už ani nebyl kolaborant, to byl prostě nacista. Byl nacista, aktivní nacista, tam se už ani o kolaboraci nedá mluvit. Jako o spolupráci. To ten byl přímo aktivní nacista. Já mám takovou brožurku Mírové dílo Adolfa Hitlera. To bylo opravdu úžasný. A to napsal Moravec právě. Mírové dílo Adolfa Hitlera. No. Zajímavý na tom je, že kdybyste zaměnil několik termínů,
tak by to klidně mohlo vyjít taková věc o Stalinovi v 50. letech. V březnu si do svého deníku poznamenal historik Slavík. V Národním divadle byla dnes prodaná nevěsta na oslavu zřízení protektorátu. Promluvil Emanuel Moravec a pěkně doběhl publikum. Vyzval přítomné, aby zdvižením prstů projevili odanost vůdci. Nic takového předem hlášeno nebylo. Moravec tu provedl jeden ze svých špicbubovských kousků. Lidé jdou do divadla a pan ministr je popadne za límec. A teď přísahej, chlapečku. Ve zdánlivě spacifikovaném protektorátu Čechy a Morava se už ale v té době chystá akce, která se stane námětem mnoha uměleckých projevů. Dnes ale Reinhardu Heydrichovi zbývá jen 14 týdnů života.